Takže jo lidi, je tady Pepis. Pepis. Je tady Davidson. A to vlastně tam u dnešního vlogu vidíte, šli jsme k Váchovi a potom něco ještě uvidíte, nějakou challenge. Takže jo. Takže jdeme busem, je tady Davidson. Tady je zákaz vstupu. Má hodinu zpoždění, takže máme tady vyskočit rychle zajít. Benzín, takže teď vystupujeme úplně jinde, kde máme. To si můžete všimnout, ty vole. Tady není žádná. Protože tam je asi kontrola. Já... Takže to zavezou lidi. Tohle vidím, kde jsi na to vydělal, ty vole. Takže právě jdeme od Vachulína. Zase si nezavírá dveře. Máme Rockstar, David ho má taky. Taky. A já jsem dělal ještě další 20, že jsem ti vlastně vrátil. Už se tady zase řeší peníze. Tak mi vrátil 70, tak kdyby. Je vole v pohodě, dobrý pohodě. Já bych tě neobchal, kdyby to nebyly velký peníze. Kdyby to nebyly, takže kdyby to byly větší peníze, tak bych si je zebral. Ne, já jsem... No jasně, to mi jasný, vole. Ty vole, námi to nikam nedávají, jo. Ne, vůbec. To bude. Takže lidi, čekáme tady na Pepise, protože půjde kam, kámo. Takže lidi, čekáme tady na Pepise, protože půjde kam, kámo. Je tady i Davidson. No a dneska tady přišel. Lidi, budeme hrát kámenušky papír do toho prohry, půjde do toho, my se domluvíme na Pepise a pak co uděláme, řekni to, Davide. Tohle mu vylejeme na hlavu. Třeba posrat. Přesně tak. Takže Pepis, doufám, že přijdeš brzo. Přejeme klidné schlazení. Takže lidi, jdeme, ještě rozhodli jsme se v tomhletom vlogu si dát kámenušky papír. Komu to vylejeme na hlavu. Jen tak na zpestření. Počkej, protože... Počkej, nezdržuj je. to, Tam tam nebude místo. je v tom voda. Jo. Je to voda, protože je sluníčko a my se potřebujeme schladit, takže si jdeme dát kamenušky papír. Tak jo, Pepis, Tomáš a za Davidou za kameru je David. Tak jo, jdeme. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Tak jo, jdeme, tak počkej. Tak tady ty, kámo. Tak jo, no. Tak jo, no. Ty vole, jdeme. Takže jenom hlavu, jo, teda. Ty jsi nějak lidi. Ty vole! To studí! Ty vole! Ty vole! Ty vole, to mám tady, jsme se domluvili jenom na hlavě, ty vole. To mám tady, jsme se domluvili na hlavě, ty vole. Ještě se naseraš, my úplně říct, že nebude. To je vole! Dej to na kameramana. A už se nevrací. Takže lidi, takhle vypadá Pepis. Natáčím ho jakým Co na to říká, že jsi prohrál a nedodrželi jsme sázku, že to bude jenom na hlavě? No byl jsem nasranej, vole, no teď jsem spocenej, vole. A to se převlík, ty vole. Předtím jsi měl na sobě tu bundu, že jo? Jo, tu Adidas a teď pak ještě Champion, no. Řekni to. Co? Řekni to, že? Co? No, do vlogu, po Peťanovi, že? Že jde, vole, když řeknu, že jdem k Váchovi, tak jde taky, vole. No, vole. Jsem byl venku, já jsem... A to jsem Já schoval jsem- kabel od PlayStation, ten hlavní. No, A jasný. kdybych přišel, tak by tam byl ten. Jasný. Já nejsem takový maniak, jak si myslí. Natáčíš? Jo? Vidím, on hraje celý ráno vždycky, vole. Celý ráno hraje. Jdu ven na celý den. Ty vole! Pepa uklous. Peťan taky. Debilním saplým, vole. Oni tady takhle šli a z ničeho nic vole uklousli. Jako. Úplně stejný kryple debilní. Jsme na zastávce, říkáme na autobus. Není úplně stejná, ale tady nebo jim jak pokryple, no, ty vole. Tady máš 51 2009, a musíš číst víc. No takže už to nefunguje. Když je to od roku 2001, vole, do roku 2009. Tam No, a pak na nás tady dává pršky roušky. David je z toho hotový. Cesty končí. Tady Pepis a vypadá jak plavčí. Každá příšak cíl svůj skrývá. Tome? Ahoj, já jsem Pepis. Pepsinu. Nebo Mirindu, ne, to je sračka. Pepsinu. Kurva, nej, vole. Pepsinu. Takže šli jsme semka
Předtím to byl energiák, no a neměl Coca-Coly, takže Takže to je poslední tam byla. poslední. Takže jo, co se tady stalo? Ne, Peťan pořád dostane pěstí, vole. Zahodil 4 koruny. No vole, protože Bude byl milionář, zalepený, vole. vole. Si koupil od týpka boty, jak jsou hlavní. Ne, nejsou ty koupené. On poslepil ty vole. Ne, to byl... Ty máš tím tvým posraným trainem, vole. Takže teď jsme tady a Peťan se tady směje něčemu, co vůbec není vtipný. Ty vole, polivkář. Tady ty už z toho nasranej, tady to špět. Ty vole lidi. Máš si brko? Máš si brko? Tohle, Já mám nasrané. tohle byl lidi vlog celý, přijel jsem ke zase Davidson, takže druhý díl tady byl tady Peťan, Zelí a Pepis. Všichni. A David už vody, takže my se s vámi loučíme. A brzy čekejte nové video. Zdar! Zdar.